Takže čau lidi, moje jméno je Mara.cz, a.k.a. Mara.tube a dneska tady se mnou. Čau, já jsem jeho bratranec. Dneska tady se mnou čau, jo, takže mu říkejte čau. Jsem Čau. tady, jsem tady opět Já jsem Lukáš. po půl roce s novým videem, což je docela dobrý. Kdybyste si chtěli zeptat, proč se natáčel, tak určitě popisku je hozená facebooková fanpage, tak mi určitě napište, nebo se zeptejte pod videem, jak chcete. Dneska tady mám 30 pytlíků, nebo takových prezentů, takových dárečků, který si společně otevřeme, together. A takže já nebudu nějak zdržovat, tady mi na to první se otevře můj bratranec, protože tady je host, takže se otevře. Prostě. Oh, jeste. Ano, Vargas, co tady máme? Docela dobrá rychlost, jo. 86, Vanderveel, no. No, bacha na něj, to velký bookmaker. Že já si to všechno uložím, že jo? A tady to kvíčkovaném, co s tím? A tady pitliček dva, pojď na to, chlapče. Ale nic nepadá vůbec. Nic mi nepadá. Jsou teda nový věci, ale je tam ISKO. Yes, je tam ISKO, toho jsem měl předtím, než se mi ta FIFA smazala. Nice. Jo, jdeme na třetí pitliček, teď jsem odvíral já, teď odvíře bratanec. Jde tam padlo ISKO, což je nice. Nějak se nám to klepe, to je na statičky, vole. Tam bude. Jo, fitnessy se vždycky hodí. Miniolet. Miniolet, jo, já mám rád minionky, ale zase další brankář, už je to čtvrtý, dobrý brankář. No. Nic jiného tady nebude, pochopitelně. Ne. Kou máš to třetí? Jo, žešmar, jsem to tak. Howarda? Je tam Loris, pak je tam ten Barcelony, pak je tam Titan. Je tam hodně, jsou to ty všichni, no, jakože. Robíky, no. Takový to Arsene Wenger, aspoň ten něco, ten se hodí. No, můj bratrán si myslí, že mi padne Rolex. Tak jo, pojď na to. Pak tam máme ještě ty dva megapacky, nebo co to je vůbec, já 70 tisíc, takže jo. Budget Manchesteru. Giroud, no tak to je zhruba mi platný. A budget tak... Bayernu Münchenu, no, to je mi zhruba platný, vůbec není platný. Já už ho vlastně mám, ježiš, ten platý se strašně chvátá. No, no. O, tak je. Jdu znovu odvírat. Já, tak jo, jdeme na to. No, jsme Chelsea. No, myslím, že to hodí. Drazí Chelsea. Eto. Demba. Dembaba. A jo, ještě jaká baba, vole. Jo, no. Dembaba. Au. Pojď to odevřít. Nevím, kolikrát už odvíráme. Tak je 25. No. No, 25. Musíš pátý. Debuchy. Hmm. No teď jako asi sbíráme ty hráče, ale jako... Teď sbíráme toho... takový ty horší, z těch horších bečkových tříd. Wolfsburg, o tom jsme dneska mluvili. Zrovna. Můžeš odbírat? Taky poškozený hlasivky, to ještě nebude to lepší. No. Je to taky polánočnější video. Ježíš, manko, to je... Co to je za vejcovody tady to? No. No. A to byl pack, no. To byl pack, to byl Mary shit pack. Teda Mary, very shit pack. Very, very good, to nebylo. A pojď. Potom já teda budu taky otevírat na svým jo. Takže, že vám něco ukážu, ale... mimochodem, myslím, pět packů těhle. Mimochodem, teďka bratran se před chvíli padl Inform Pedro, můžeš odvírat. A už druhej. Už druhej, to nechápu prostě. A Inform Lafayette. To je strašný jméno, ale chtěl bych se jmenovat Franta Kazeta. Bos, co to je? Bouse Soufaf. Nevím, neznám o týpka ani náhodou. Bousoupal. Ale čekám jako nějakého toho Neymara, ale... Miňole další. Další Miňole. Ten by se mi hodil, protože já nemám nějaký branka, že je dobrý, ale škoda, že to nebude. Jo, rád, vůbec nevím teďka. Ty jsi zajímavé, že no, to ty jsi tě mi napadne, ono zavřu si oči, čekám na to. Čekáme ještě, asi to úplně nevím na to teď. Karvacha, jo. A ten... Weidenfeller. Weidenfeller. Ale proč mi podají půl brankáři? To je opravdu zbláznění. Ty si taky už to reálu. Mě... Pomalu. Pátý hráč. Pátý hráč reálu. Teď ty. Pojď na to. Modlím se, modlím se. Volkot. Čau Volkot. Druhý toho Volkot. SCN. Ondrez je reálu. Nice. Ty. Ale prostě hráči nepadají, vole. To ty. Francesco Totti, já ne, Totti, toho mám taky v týmu, nevím. Tak
Tak jo, můžeš odvídat. Tak. Ne to, pojď, opni to. Se mi něčem padne jak hlízka. Okay. Ne, ale vždycky bývá něco do... No, tak DeSantis. No. Diego, vole, Okazaki, to kurní ani. No, ale víš, jako stět, já jsem ho měl ve starém týmu. Pojď do záběru, ať jsi tam je, dobrý. Máš zase hairstyle do Hitler dneska, nebo co to všechno je? No, jde. Počkej, vám tady to zpět bývá, že musí něco padnout do hajzdy. Klubel. Oblak. Oblak. Oblak, šchár. Salimanovič, vole. Handanovič. Další brankář, děláte si ze mě srandu. Ale tenhle je dobrý. To je jako... Možná bych chtěl radil i do týmu. Mám tam toho Lorise, ten je nejlepší. No. Ach jo, tak to je, co to je, už něco... Zase Chelsea. Felipe Santa. Seru vám na to. Santa. Co to je? Nevím, činčili, bančili, vole, nějaký blbec. Jedu, chci něco dobrýho, pak jsem čekal, že to není něco. Ale mě včera teda padl ten Angel Di Maria. To, no, teď tentokrát žádný hráč není. Angel Di Maria mi padl, tyjo. Soboty. Okazaký. Vaj, prosím, bože můj, může mi padnout něco jiného než duplicated, ty vole, těch hráčů. Přiškujeme se, kdo má peku. Myslím, že... No... Aha, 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 co to máme, kde jsme to vzali? Máme další peky na to, na rozdávání. Ale už nemáme moc, jo, tak 15 peků ani ne, ty. Pak si vezmeme ty mega, ale si nic nepadá, kdy vůbec nasrané. Já je budu teda nějaký, co jsem chtěl tady dát. David Silva. David Villa. Teda, já už neumím ani číst. Krůl! Hele, to je... No, další golman, seru na to. No, jedu. Pěti. Já už zavřu zase oči. To ale nepadne. Já vím, že nepadne, ale ty člověk nenačí, ale teď už to otevře, a co tam je. Blind, byl tam zamysl. Jo, máme prachy. O, to bylo 150. Ty táhni do prdele, teď mi dejte prostě dobrýho hráče, vám říkám. Blind vypadl Neymar, tak by se musel hrát, že to bylo normálně skláněl, ale to vypadne Lichtsteiner. Liš prda Steiner, myslíš? Jo, ten je to. Kámo, nějaký, co to je za cecka? No. Pojď ty. Když tak aspoň Barbot, jo, který je, má strašnou rychlost, jo. Takže to je 75, tak má strašnou rychlost. No, a myslím... Vargas Lamela, Benimo. To ani, tyhle, nemá cenu číst tady ty strajdy, co mi to sem chodí. Ty jsi odvíral ty nebo já? Teď otevíral, teď jsem já otevíral, myslím. Ty co vybíral, ty to vybírám, já... Ne, ne, ne. Okay. Za 35 000. Jo, jo, jiné. Tak to Lewandowski, Robert Lewandowski! Bender, kámo! Jo, proto jsem to udělal, úplně nečekaně jsem na to vletěl. Robert Lewandowski, tyjo, proto mi se padalo. Robert Lewandowski, to je... No, kámo. Takže já si zapínám taky ten tablet. Jo, koukej na to, trošku jsme to... Pobetle, ty to znáte, tyjo. Nice. Mám tady to, taky mega. Tady to, tady co tady prodáme. Za 18, nice. Zapnul jsem si, ten na trhu, to toto nevíral, já jsem ho nevíral. Výborně, výborně, střela gol, ne, skoda. Takže jo. Já si jdu taky, mám tady asi 5, takže otevírám. Tak počkej, tak otevřeme, teďka ještě si otevři tady jeden u mě a pak si otevři u sebe. Godin. Už to otevřel, jo? Jo. To ti jako padne hned Godin, 84. O. Ty kráso, tady to prodáme tedy. Víte, Nike, tak. Kde to je? Product placement, sám si padl. To odevřeli ten za 35 000, aby jsme nějak navýšili šanci, že něco padne, protože tohle se nám tady... Co nám tady padá za šity? Ramos! Jo, Ramos, tyvo, já si postavím snad ten. Borussi, ty vole. Tak já taky tady u sebe. Oh my god, ty spašiko, takže odvírej. Co tady odvíráš, co odevřeš, tak já odevírám taky, zároveň. Vanderbilt, mi tady padnul. A hezký dresy domácí. Oscar! Oh. Shit, konečně něco dobrýho taky. Gomez, Mario Gomez. Víceméně dobrýho. Mario Gomez mi tady padl. Tak. Mario Gomez. Z Německa, hlavička. Jo, jasně, jo, už vím, kdo to je. Jdeme na další pitlíček. Ať já si dám odvírat. Luka, kusí vypadlují z debuchy. Oh shit, kámo. Yes!
Lorente, jo, taky dobrý hráč, ale teď... Seru na Lontereho, vole, jebo, jak se jmenuješ. Vůbec teď mě jsem to teda nezajímáš. Vyskýlil. A toto je ten zadarmo. Je, ještě jo, dva, ty jo. Vůbec mě to nezajímá. Chci něco dobrýho z těch zasraní zadarmo, pokud si ty jsi kudlem jak blbec. Rodríguez, Chaves, Rodríguez a Hamšík. Hamšík, yes. A De Rossi. Děláte si ze mě prděl, vole. Další golman, já vám na to kurva seru, vole. Ukaž jim to, ať vám děti věří, už jim vám to neukáže. Ty vole, to si děláte sranu ze mě. Já budu, hele, tu jo, tady nějaký, ach jo, poslední pek, jo. Ty jsi nějak nakonec. Gündogan, Schneider. Ty jo, vidíte to? No, moc to nebude vidět, asi se to trošku poleskne. No, asi by to měli vidět, ty vole, ale pro, ty, já vůbec, Pavel, až jdem na tohle. Jo, zpět, jo, vodeři to uměli, když tam pali takovýhle libovky, tak něco u mě taky taky prosím tě. Lord Bentley. No a Písček. No, aspoň něco, ale vole, prostě nám to šáneš. Šáneš na to jak uchyl a... A padne něco, prostě. Sejfony, a já prostě... Teďka. Vidič. Ne, Handanovič, prostě mám golmany, vole, na 80, prostě libovky. Teď už tady ten pitlíček. Dívejte se, inform. Dívejte se, opět to vidím. O, tak jako, to asi nebude jaký štěstí. Jako já. O, je tam Jefferson. Taký hezká tvář. No, jaký kripl, vole, blbej, vole. Sráči, vysraň, no a teď mi myslím, že někdy padl a i Lukas. Nějaká vulgarita, bodevřit si pičel. Včera Lukas mi padl, tyjo. Bože si můj, to neříkal. A i Lukas, tyjo. Mne, no, Josef. David Luiz. On čo, další golman, teď mi padl David Luiz. Pojď se na ty afráče. To já je dobrý. Já mám teda osobně Davida Luize a... Teď jsem se asi posral, vole. Kámo, to je taková nespravedlnost! Co to bylo? Yes! Posral. Kámo, úplně, teď tak jako, že teďka. Teď by jsem to za to dal těch 40 tisíc prostě. Protože já tam mám už prostě, libovka ale, jako to, nevím, kam bych to dal. Takže po tom ultra hyper vyhypovaným peku, zase si jenom záběr se odevřít tady ten. A jo, no. To... Jo, a jo, dětka miluju, fakt že jo. Jo, jasně, ale tak furt nezoufám, protože... Smajlík. Protože předtím tam byly hodně libovky. Smajlík. Ano, jsou tam, zatím jako neříkám, že ten opening je úplně nejhorší, ale na to, že tam bylo 30 peků, vole, tak... To jsem se asi posral, nejhorší, jo. Neříkám, že úplně nejhorší. Nevadosti, já... Švače, šajde, jo. Švače, šajde, jo. Pikču, Machu Pikču, nebo co to bylo? Jak se jmenoval? Jo, jenom to položíme. Já mám teda na jeden ten megapack. Jeden dá, což je 24 random. To jsou silver, ale... Jo, fakt? Jo. Aha, tak vůbec ani nebudem koukat. Tohle je bronz dokonce. Jo, co to tady hodně, já mám zaši ty lidi, tak tohle ne. Tak to odevřem, jo, ježiš. Ale tyjo, teď tady byl bronz za nějakých 8 tisíc, ale jako vánoční to. No, tak to jsem neviděl. Teď jsem viděl teda video. Mám tady 41 tisíc a poslední pack, ale bratranec tady má 36 tisíc, nevím jestli to bude dostatečně vidět, já vám to ukážu. 35 tisíc a odevře si taky ten mega pack, takže uvidíme, co mu tam naraz, padne. Takže nějak naraz, asi půjdeme naraz? Já bych ho nechal, když si to odevřel první. Tak jo, tak 3, 2, 1, teď. Tak pojď, zvědavě, co mu tam padne. On nemá nahrávání brazovky, takže vám se nemůžu nic hodit, ale... A je to Piqué! Piqué Dembélé. Piqué Dembélé. Piqué. Jo. No tak aspoň Piqué, ale... Jo, Piqué, libovka, Hamšík a... Hamšík a Ter Stegen a oba se dají prodat. Což je docela good. A nebudu zdržovat a skočíme na ten pytlíček. Pojďte lidi, chci taky něco dobrýho. A jakože, neříkám, že Lewandowski je špatný, ale... něco dobrýho. Drogba. Drogba. Tak tam ten pech asi byl nejlepší. Dier Drogba, Ler Postiga. No, tak Krul, no. Tak tady to bylo asi z toho openingu všechno. Nebo jestli tam ještě něco máš pro nás zajímavé. Já už nemáme už tady nic, takže tohle bylo opět video po půl tisíci staletích. Teď jsem řekl něco
jak zprostřeno, prostři, protři, vole. A já se teda s váma tady to, z tohohle openingu loučím, pokud se vám video líbilo, dejte palec nahoru. Možná to bylo trošku delší, pokud ne, dejte palec dolů. Jestli nemáte, tak dejte subscribe. A tady to pomluví Beltanes, jestli chce, no, když si ten hairstyle hitter, pryč. Jestli chcete, tak jeho kanál v popisku videa. A já se budu těšit u dalšího tady toho nějakého jiného něčeho. Zase čus. Čus. A daj like. A celkem dobrý kanál to bylo. Jo. Jakože, no, jestli to celá.